Sledujete pořad Týden v politice a prvním hostem je Ivan Bartoš, předseda Pirátů. Dobrý den. Dobrý den. Pane předsedo, ustavující schůze sněmovny je v plném proudu, ještě neskončila. Jak se vám líbí, jak probíhá jednání sněmovny? Vy jste vlastně nováčci tady ve sněmovně. No, je to trochu zmatek. Nejsme tam možná nováčci jako Piráti, že jsme teďko nová strana v poslanecké sněmovně. Jinak těch nováčků je tam celá řada, jenom zahnutí ANO. Jo, tam těch původních, co tam sedělo v předchozí volební období, je snad 20 těch poslanců. Hnutí SPD je tam taky řada lidí. Já si myslím, že my se v tom orientujeme. V nějakých momentech mi připadá, že možná daleko více než ti takzvaní političtí matadoři. A přijde mi, že ani ty kluby možná nejsou úplně připraveny na to jednání, že prostě počítají s nějakou variantou, a tak když jako nenastane, tak najednou je tam zmatek, ti lidé tam běhají ještě, jak ty kluby nesedí teď u sebe, protože není schválen vlastně zasedací pořádek poslanecké sněmovny. Tak myslím si, že třeba když máme my celostátní fórum, a to jsme Piráti, tak jako ti lidé třeba vědí, v jaké fázi je ta schůze a co se má dít a o čem se má hlasovat, tak tady mi to třeba i trochu chybí, a tak my jsme připraveni a my vždycky předtím zasedáme s tím naším poslaneckým klubem, takže víme, co je ten den na programu, kde jsou klíčová hlasování, a dokážeme si prostě spočítat potom ty výsledky, což třeba bylo vidět v momentě, kdy se hlasovalo o počtu členů mandátového imunitního výboru, že to tak trochu nevyšlo. A některé strany, které se definují jako opozice, nezahlasovaly úplně chytře, a pak se stalo, že ANO a SPD vlastně získalo většinu v mandátovém imunitním výboru i bez komunistické strany, a to přece si umí každý spočítat. Mimochodem, jak to vnímáte, že mandátový imunitní výbor vede zástupce komunistické strany? Narážím tím na tu žádost policie o vydání dvou poslanců, která tady je a kterou se bude výbor zabývat. Protože se spekuluje o tom, jestli vůbec nakonec výbor dá doporučení a komunisté nebudou tím klubem, který rozhodne o tom, že by třeba nemuselo k tomu vydání tentokrát dojít. Tak tady došlo k několika, řekněme, pochybením. Já si myslím, že v některých momentech to bylo jakoby úmyslné. Ta zpráva ohledně vlastně toho, kdo by měl řídit mandátový imunitní výbor a kolik by měl být členů. My jsme to představili na tom kulatém stolu, kde byla ta idea, že teda nejenom kontrolní komise a tyhle ty výbory by měla řídit opozice. My jsme dokonce navrhovali, že bychom se měli domluvit a vlastně opozice by měla mít vedení všech výborů. A i ten počet vlastně 18, ten byl původně vzešel z té strany stran mimo ANO, a reflektoval to, že prostě je tam 9 stran, a protože ten výbor projednává věci v tom tajném režimu, tak by tam měl mít každé zastoupení, aby aspoň ten zastupitel, který tam je za tu stranu, mohl dát to doporučení osobně v rámci toho svého klubu. A pak se hrálo tedy o ten počet. A v rámci té volby toho předsedy zaznělo od pana Faltýnka z hnutí ANO opakovaně, že by měla teda opozice představit svého kandidáta. A někdy už od minulého týdne, a nelze brát za bernou minci, že pan Okamura z SPD neslyšel jméno pana Gazdíka, nebo že nebyl dotázán na tu jeho podporu nějak explicitně, tak skutečně ty strany Piráti, ODS, KDU, ČSL, TOP 09 a STAN, tak ten navrhovaný člověk byl pan Gazdík. My jsme se tady s ním setkali, dokonce tady v naší kanceláři ten den. Ověřili jsme si, že ta jeho kandidatura platí, a to byl ten kandidát té opozice. A následně teda komunistická strana tam postavila k pana Grospiče a ten tu volbu vyhrál. Tak z pohledu toho, kdo podporuje vládu nebo nepodporuje v tuto chvíli, všechno je takové jakoby vágní, Piráti rozhodně nepodporují vládu, tak i to KSČM je v tuto chvíli jaksi opoziční stranou, nicméně i v těch hlasováních už se ukazuje, že tou stranou reálně není, protože i při volbě toho předsedy výboru už začal hlasovat a fungovat ten blok KSČM, SPD. A ano, ta věc je ta, že těch 19, který byl ten druhý návrh, zase pocházel od komunistů, tak to vlastně zvýhodnilo to hnutí ANO s SPD, kde ta koalice je, nebo ta jejich dohoda je, řekněme, semknutější, a už v tu chvíli oni měli v tomto výboru výhodu. A k té vaší otázce, ten výbor pouze doporučuje. Takže teďkon bylo obdrženo ta žádost o vydání, ta je prakticky nemlich stejná, jako byla ta předchozí, takže tady třeba jako říkat, že ta policie jako si dala nějak extrémně naspěch, oni prostě vzali ten papír, vložili ho do obálky a poslali na to, nepotřebujete čekat týden, udělat takovouhle věc.
A teď ten výbor to samozřejmě bude probírat, záleží, kdy bude svolán, jak to bude zařazeno, a on vydá nějaké doporučení. A tady bych uspekuloval, samozřejmě může se stát, že vydá, nedoporučuje k vydání, a je to minimálně, to může být použito jako alibistická omluva pro ty strany, které třeba nedefinovaly, že jsou pro to vydání pana Babiše a pana Faltýnka, že řeknou, my jsme se řídili doporučením toho výboru a vy jste mediálním nasvícení pak budou z obliga. My jsme jako první věc Piráty 22.10., což je den po volbách, kdy se ustanovil ten náš klub poslanecký Pirátů, tak jsme si odhlasovali, že ten pirátský klub, což už je měsíc dozadu, bude hlasovat pro vydání pana Babiše a pana Faltýnka, takže my většinou ti lidé, co sledují tu naši aktivitu, i třeba těch 8 let, teď jako vědí už dopředu prostě, jak my budeme hlasovat. A když někdo třeba říká, že vy jste se s tím neseznámili, tam teď máme zástupce Jakuba Michálka, tak vlastně v té věci vydání přece se vyjadřovali pan Babiš i pan Faltýnek, že jsou nevinní, berme to tak, a že si přejí, aby to bylo prošetřeno, což bylo v minulém volebním období, tak my ty své názory neměníme, bohužel to není pravidlo v té poslanecké sněmovně a české politice. Když jsme u toho jednoho výboru, zeptám se na ty ostatní, jak bude vypadat jejich personální složení, v tuhle chvíli samozřejmě ještě přesně nevíme. Každopádně minimálně tady zaznívaly informace, že vy byste měli mít nárok a máte přislíbenýho předsedu pro výbor životní prostředí a veřejná správa, teď jsem zjednodušila ty názvy. Platí to, nebo budete usilovat přece jenom, že jste chtěli i bezpečnostní výbor, ten ale má přislíbené údajně hnutí SPD, nebo budete usilovat i o předsedu toho bezpečnostního výboru? My jsme se celou dobu snažili nějakým způsobem za ty opoziční strany navzájem domluvit, aby každý nechodil za panem Faltýnkem, neřekl mu ty své požadavky nebo ty své nároky, on si to zapsal do tabulky, on byl jediný, kdo měl ty informace, kdo co chce, pak je pouštěl do médií, dost jak se mu hodilo. Bohužel to se nesetkalo, ten kulatý stůl s velkou odezvou, prostě ty lidi mají nějaký problém o tom, že tady jsou nějací piráti a musí se s nimi bavit. My jsme řekli, že budeme usilovat o 5 výborů, ve smyslu toto jsou výbory, které nás zajímají. Naším cílem vyjednávacím byly 3 výbory. Reálně není to tak, že Piráti mají nárok na 2 předsedy výboru. Ten jednací řád toto nestanovuje. Ten stanovuje počty členů výboru a zastoupení jednotlivých stran ve výborech. Takže skutečně potom toho předsedu výboru po nějaké dohodě, která může být různě transparentní, pak volí toho předsedu ten samotný výbor. No a my jsme od začátku jednali transparentně, řekli jsme, jaké výbory chceme, to, že je tlačenice na bezpečnostní výbor, který chtěla ODS a SPD, tak to bylo jasné, já jsem tam stále kandidátem na předsedu, nebo budu kandidovat, pokud v tom výboru budu, pokud nedojde k nějakému třeba jinému lepšímu kandidátovi, než je zástupce SPD, což si myslím, že není úplně správné, aby SPD mělo předsedu tohoto výboru. Vyjednáváte se podporu mimochodem? Tak my jsme prostě oznámili ty věci, řekli jsme, co budeme dělat, a my neděláme ty politické handly a prostě Piráti drží slovo. My teď třeba budeme hlasovat pro pana Fialu na místo předsedu poslanecké sněmovny, což jsme schválili na poslaneckém klubu už před 3 týdny. A my jsme jako nepotřebovali, aby se nás pan, myslím, že to je člověk, který by tam měl být. Je to předseda ODS, ta jeho kandidatura nedávala smysl na předsedu poslanecké sněmovny, takže my ho teď třeba chceme na toho místo předsedu poslanecké sněmovny. A úplně takhle fungujeme stejně v rámci těch výborů. My tam na ten výbor životního prostředí Dana Balcarová je velmi kompetentní, připravovala pirátský program, pracuje s organizacemi, které se zabývají environmentálními problémy i politikou, a ten náš program byl vyhodnocen velmi kladně. Víme, co tam dělat. Věci veřejné správy i bezpečnosti. Opět my se účastníme mezinárodní konferenci v Mnichově, Munich Security Conference, řešíme fungování veřejné správy nejen v oblasti digitalizace, ale procesní. Máme nastudované ty třeba strategie 2015 až 2020. Máme zkušenosti z vedení, jak na magistrátu, kde jsme opozici, tak v Brně, kde jsme zavedli participativní rozpočtování. Takže my jsme řekli, jací jsou naši kandidáti, jaké mají kompetence, a vlastně už 14 dní, a to jsme předložili k dispozici nejen panu Faltýnkovi, ale je to veřejný. Jaký lidi za nás by měli sjet, ve kterých výborech, kde usilujeme o předsedu či místo předsedu, nebo kde budeme usilovat. A v podstatě my jsme takhle otevřeli ty karty a uvidíme, jestli se takhle dá hrát.
Myslíte si, že máte šanci to tady trošku nějakým způsobem změnit? Protože očividně budete taky trošku osamělý ostrůvek tady v tom oceánu. Tak nás je tady 22 zvolených zástupců a máme a lidi z pirátské strany, kteří třeba budou dělat výběrové řízení na ty asistenty. A my jsme takhle pracovali jako už 8 let a dokážu dělat věci v práci s lidmi, které třeba osobně nemusím ani nemusím nějak respektovat. A prostě ty lidi nás sem pustili s tím, že my tu kulturu chceme tímhle tím způsobem měnit. A já si myslím, že ta osamocenost, že ti lidé třeba z jiných stran, když se nějaký poslanec, řekněme, i v pozitivním směru urval, prostě chtěl něco jinak, než byl nějaký stranický mainstream, jo, a třeba fakt dobře, no tak ho ti ostatní prostě jeho partajníci zašlapali a u nás prostě funguje synergie té pirátské strany nad těma myšlenkama a ideama a prostě my tady nejsme sami, tady na těch našich kancelářích prostě tady je jako 22 přátel, který mají spolu jako projít to 5 let kampaní, 8 let prostě dobrovolnické práce. Takže já se toho nebojím a já si myslím, že až pochopí i ty některý politici, kteří se lidi vyjadřují třeba posměšně v té poslanecké sněmovně, že s náma jako nebude nějaká lehká práce, že se nenecháme opít rohlíkem a hlavně ty vzkazy, které posílají v tom plénu prostě do médií, protože nic jiného to nejsou, ty sáhodlouhé promluvy, tak prostě na Piráty nefungují, tak se třeba změní. Jste zmínil politický mainstream. Kdybyste řekl stručně jednu věc, kterou chcete změnit, kterou si myslíte, že máte šanci tady ve sněmovně změnit, že by se třeba i ta politická kultura mohla nějakým způsobem někam jinam posunout. Je to součást naší volební strategie. My chceme maximálně otevřít poslaneckou sněmovnu lidem. A to ve smyslu, aby chápali, jak poslanecká sněmovna funguje, co to je první, co to je druhé čtení, aby vlastně jedinou představu, kterou měli o tom, co se tady děje, neměli z úst pana Faltýnka, který třeba vykládá o těch počtech a kde to navyšuje a jak jako vychází vstříc, ale jiní politici, aby prostě pochopili, jaká hra se tady hraje, o čem se reálně rozhoduje, protože kdybyste se mě před 3 týdny zeptala, jak to bude teď, tak my jsme to, jak to bude teď, měli v těch našich prvních hlasováních. Prostě bylo jasné, co se bude volit, jaké jsou tam počty, s kým se případně někdo musí domluvit a zkusili jsme vyvolat tu diskuzi tak, aby to dávalo smysl, znamenalo to v tu chvíli diskutovat i se SPD. A prostě tohle to, jako když ti lidé pochopí, že je těch 80% nějaké politikaření, tak prostě uvidí tu politiku v té ryzí formě a budou mít i větší. Je to komunikace, my jsme strana otevřená, veškeré tyhle schůzky, o kterých tady v těch tiskovkách pak třeba někde mlží, nebo si je vykládají hodně po svém ty aktéři, tak my máme v tom našem registru, v té evidenci těch kontaktů, co se tam probíralo, kdo co komu nabít a prostě takhle by ty politici, pokud žádali o důvěru a ty strany trpějí na nedostatek důvěry, proto ty volby dopadly takhle, jak dopadly. Ty lidi prostě už nechtěli volit sociální demokracii, už nechtěli volit ani TOP 09. A je to prostě ta chyba, že ty strany to sebe reflexy neudělali a jak je vidět, a pan Kalousek je předseda klubu a zvolení za sociální demokracii byli zase třeba lidé, kterých si já osobně příliš nevážím, jako po jejich letech v politice, tak tu sebereflexi ty strany neudělali a pokud se to nestane teď a nemusí to být díky Pirátům, může to být prostě skutečně přirozená sebereflexe, tak v nějakých dalších volbách za 4 roky z politické mapy řada stran zmizí, který tam teďkon je. Uvidíme. Poslední otázka. Nezajímá mě první pokus pro menšinovou vládu a Andrej Babiše. Tam, myslím, už se několikrát jasně řekli, že podporu nedostane. Co ten druhý pokus? Samozřejmě v tuhle chvíli nikdo netušíme, jestli opravdu bude pověřený pan Babiš, jestli nakonec neřekne, aby to byla jiná osoba, čímž by se mohli otevřít, možná trošku otevřít dveře k tomu vyjednávání, aby tu podporu pro vládu získal. Platí, že vůbec nikdy hnutí ANO nedostane vláda podporu, nebo v jakém případě byste nad tím minimálně uvažovali? My bychom nad tím neuvažovali. V naší strategii předvolební, kterou schválila celá členská základna Pirátů, celostátní fórum, byla vyloučena podpora vlády, v které bude sedět SPD, KSČM a ve své podstatě ve všech formách i to ANO. Jo, protože odchod pana Babiše do pozadí, což na co čekají třeba některé jiné strany, že by třeba jako nebyl premiérem, to pro nás neznamená, že pan Babiš neovlivňuje. Ano, prostě ty lidé jsou tam problematičtí, ale tohle platí třeba pro lidi v ODS, některé, pro lidi v TOP 09, konkrétně v osobě pana Kalouska, on teda nemá čísla na to, aby se stal vládu, ale kdyby tam bylo. Jaká by ta vláda měla být tady podle vás, protože všechno vylučujete, tak jak se dokáže, jaká by mohla být vláda? To je jednoduché, vždycky někdo opozice a od opozice se nečeká, že dává důvěru vládě.
vládě, ani že ji tiše podporuje, opozice je opozice. A pan Babiš sám rýsuje ty jednotlivé varianty. Už včera zase mluvil vstřícně k ODS, s kterou by vládnul nejlíp. Ostatně by se nebránila možná ani některý z těch stran o tom té původní platformě, kde by se teda někdo musel zase obětovat, pravděpodobně KDU, ČSL a sociální demokracie, která teď není úplně nejlepší kondici vzhledem k finančním situaci. Takže prostě tady furt ty varianty jsou samozřejmě nejmíň příjemná i pro pana Babiše z mého pohledu, a já nevidím dole panu Babišovi, je ta současná situace, kdy se opírá o to SPD a KSČ minimálně pro ta důležitá hlasování, protože to je hodnoceno negativně i v cizině. A pan Babiš samozřejmě i třeba merit jeho podnikání leží hodně v Polsku, hodně v Německu a je v jeho vlastním zájmu podnikatelském, nikoli v politickém, aby prostě byl chápána Česká republika vstřícně i v Německu a třeba v těch zemích, kde on má teda ty své fabriky. Je definitivně poslední otázka, prosím, velmi stručně. Odpověď. Myslíte si, že bude mít Česko vládu s důvěrou třeba do půl roku? No, já v to doufám a myslím, že i za Pirátskou stranu, protože není dobrá situace, kdy ta vláda vládne bez důvěry, kdy prostě není umožněna ta primární, ta elementární kontrola té poslanecké sněmovny, že když ta vláda udělá nějaké prostě kiks, tak se jde proti ní, nebo tak dochází prostě k rozpuštění té vlády nebo k vyslovení nedůvěře vládě. A prostě to tady teď chybí, takže ta elementární brzda a to vyvažování té sněmovny vůči vládě tady teď není a to není žádoucí stav. Říká Ivan Bartoš, předseda Pirátů pro pořad Týden v politice. Děkuji. Díky.